Jak se dává bokem. No, ona si teď stočí, no. Ne, nestočí. No, už má taky hlad, že to žere rovno, můžeš žíve. Teď to stočí, vidíš? Myslím. Pojď, Dorinko, pojď. Už jde na další. Jo? Aha, dívej se hned, už. Spí. Je tam ticho. Ne, hlavu už to pískalo. No smeze. Kdyby ten se zahrabava, to je jedno. Ten spíš bude mrtvý. Strachem. To tež. Jak se to hýbe už, no tak tady, to je jedno pak. Myslím, že ona ho udusila, že nevím to. Ne. Nehýbe se. Ale to mrtvé nezažere, víš? Ne? To musí být živé, kořist. Ani to mrtvé nejí. No, tak jestli budeš v tom písku ještě chvilku, tak už to pojde. Ružičky nahoře. Jo, ona ji sežere, všech se domrčí. Ty už další zbajzla, dívej se. Jde na další, kde to je? A tím jenom tím jazykem. Jde. Ježiš. No, podívej se na nás. Dej si, Hoď očko. No, ona vypadá dostat. dej si další, papu. Ona to navítí. Ono tam vidí to světilko, víš, jak ti to tam svítí. Ty Dorka, ale nežiju, já to musím na druhou stranu. Jak druhou stranu? Ona mě ňapne. Ty pitka. Ty se jim bojíš? Tak vole, nechci, ať mě hřízne. Když se krmí, tak jo. Naveď mi to. Nač? Tak nech tak, ne, ještě tam má to jedno. A se pohne. Jsem to tam surově hodila. Ne, na smrt. No, ty bude to jedno asi. Chamat. Když to nejde jednou, že to... Jo, No to jedno je mrtvé už. Myslíš? No dívej, ono už se nejde. Ne, jdu.
Prostě dejchá.